Takže čaute lidi, dneska vás vítám u nového videa a dnes v tomto videu budeme zkoušet co nejvíc udělat questů. Tady v tom sezónním a v tom eventním challenge a prostě to je dneska tady v tomto videu taková prostě největší věc. Takže dneska se budu snažit tady v tomto videu prostě dát co nejvíc questů. Tak mezi tím, co se napojím do hry, tak takže už jsem ve hře a hrajeme kompetitivy a budeme hrát proti nějakému asi botovi. Tak vypadá. Ani ne, možná. Jo, aha, tak on se ten borec, co to měl hrát, tak se připojil a odpojil. No nic. Jajda. Tak to nevadí. No. Tak. Teď to nahraju před branku. No nic. Nevadí. No nic. Ach jo. O? Save. Šup. Tady tato hra teďka bude hodně o savech, mi přijde. Ale musíme dát hodně těch pointů. Nebo skoro jako tady. Mám zatím málo, hodně málo. Musíme dát pár gólů a máme hodně velké skóre. To je na ten quest, no, dát velké skóre lidi. A jestli byste byli tak hodní, tak mi tady můžete dát na toto video určitě like a odběr. Budu velice rád za každý odběr, všechno prostě můžete tady nasázet. Lajky, odběry, budu za to fakt hodně rád. No nic. Akorát tenhle play tak není úplně nejlepší z dneška. Ale furt to ještě můžu otočit, jakože za ty 3 minuty se to dá stihnout ještě. Double tap. No nic. Mě tak trochu povaznuté jeho auto. Tak. Ťuk. A jestli trošku ten zvuk, můj hlas, tak bude trošku jako takovej, tak to je tím, že mám trochu jakože kašelarinu. Ale určitě se to zlepší do příště. Možná. No ale co se nezlepší, tak je tohle kolo. Hop. Tak jsem na začátku říkal, že to bude bot,
tak to fakt není bod. Ale tohle mohl být gól. Hezký. Bomba. Dostal. A tady tenhle kanál je hlavně asi tady se nejvíc bude natáčet Rocket League a možná nějaké reakce. Ale na to bych možná potom vydal druhý kanál. Ale to ještě asi nevím, no. Tady na tomhle kanále teďka budu asi nejaktivnější, co to půjde. Budu se snažit aspoň jedno třeba video do 2 dnů nebo do 1 nebo prostě do 3 dnů. A kdyby to bylo trošku později, tak prostě není čas na video. Tak aspoň dáme jeden gol. No. Nice shot. Vy teďka nevidíte ten shot, ale on tam píše mi furt nice shot. Já mu tam odepíšu thank you. Ani jsem mu to nestihl napsat, ale to můžem dát for you. No. Tak jdem druhé kolo. Až se napojím do druhého kola, tak vám to tady zase zapnu. Takže už jsem tady v druhém kola, dal jsem zase rankedy, protože chci pushovat rankedy a tam ty questy některé jsou jenom na rankedy, takže radši jsem dal zase rankedy. Tady tohle je lepší mapa, v lepší grafice mi to přijde tak trochu. Vy možná to vidíte tak trochu jakože jakoby trochu zasekaně víc, ale to je kamerou, protože to natáčím na telefon, ale jako když se něco prostě tak budu mít kameru už. Ale zatím ji teďka ještě nemám. Ne, jo, dobrý. To je 0-0, no. Snad to tak třeba zůstane. Ne, nezůstane. Ale ta borec podle mě... Ne. Když tak to hraju jakože docela dlouho, ale moc mi to ještě nejde, protože jsem měl jakoby takovou menší pauzu. Ale to bylo z toho důvodu, protože jsem hrál Fortnite, ale teďka hraju zase Rocket League a baví mě to, takže tohle je moje nejhranější zatím hra, no. Na PSku novém, které jsem si koupil, ale o tom vám udělám jakoby samostatné video. O mém setupu, jakoby. Ale hraju na PSku. A je to prostě lepší obraz. Měl jsem předtím Xbox One S, ale na tom se to sekalo a bylo to takové prostě, nelíbilo se mi to moc. Takže jsem si koupil za svoje peníze prostě PSko.
ukážu. Ne, nevadí. Tak. Vychytal mi to, ale dostal jsem aspoň body. 217 skóre za 10 minut nahrávání. Máme jeden quest. Ale když tak to bude v dalším videu, co vyjde možná zítra. Jestli bude čas. Ještě minutu 40 do konce a zatím to vypadá, že to vyhrajem. A jo, dobrá, ale naboural do mě tam. Ještě vám možná udělám jakoby video o tom, o mojem jakoby autě a jako prostě mojem jakoby setupu v té hře. Jakoby ne settings, ale prostě co hraju za auto, co mám za kola a takové věci. Takže jestli chcete další video, tak dejte like, odběr. A jestli tady bude aspoň 20 lajků a třeba 4 odběry, tak to vydám. Nebo prostě stačí těch 10 lajků nebo 20. Prosím. Tak, splash. Ještě 50 sekund a konec hry a bude se to blížit ke konci videa. Ale co se mi nejvíc líbí na tom jakoby gólu, tak se mi líbí jak ten splash, tak jak třeba když jdete nahoru, tak se vám to ukáže jakoby, že to míří na vás furt ten splash. Ale potom při té druhé, no tady tom prostě záznamu, tak to není tak na to auto. A to je asi kvůli tomu, ať to míří i na toho druhého. A nebo to nějak takhle nejde. Ale mezi tím, co jsem si jakoby vytvořil tenhle kanál, tak v Rocket League se jakoby objevila sezona 20, což je podle mě jako hodně dobrá sezóna. Hodně dobrá sezóna a hodně mě baví ta sezóna. Ale zatím se nám tam ještě neodemkly všechny questy. Mě baví na Rocket League, že tam je miliarda questů a můžete je plnit. A to už asi nedožene, no. Už by mohl dát. By to mohl lívnout. Jej. Ajajaj. No, 10 sekund. Ale já už se teďka moc ani nesnažím, jakože. Ale vždycky to ještě jde otočit, ale teďka už asi úplně no. 5 gólů jakoby za 3 vteřiny, to asi už ne, ale teď tak. Takže tohle je, nebo ještě vám ukážu ty questy, co jsme možná splnili. Jo, splnili jsme nějaké, takže tady 2 dokonce. Tak. Další. Takže se s váma loučím a
na další video. Čau.